Starec, ranec, ranec, já vás vítám, nazdar lidi. Haló, jste tu někdo? Povídám, jste tu někdo, kurník, šopak, rucinál, fagot. Haló, krucinál, fagot, jste tu všichni? Víte, co se právě teď děje? Tohle je masakr, víte, protože tohle je živé vysílání predikce, jak dopadne dnešní zápas Česká republika proti Skotsku. Jste zvědaví, jak tenhle zápas dopadne? Pokud ano, tak tak to je úplně jednoduché, protože já jsem taky zvědavý jako starý ořech. No a nebudeme to prodlužovat. Jdeme na to, dámy a pánové, začíná zápas Česká republika, nebo Skotsko proti České republice. No, jdeme na to, minulé zápasy nevyšly úplně nejlépe, ale uvidíme, třeba tenhle bude lepší. O, pěkně, dostal do čumáku. Tak pojď, čověče, šnik. No. Je, já mám zas blbou kameru. A to asi nevadí, nechám ju. Je taková akčnější. Tam ta byla moc daleko. Takže tahle kamera je dobrá. Lukine, zdar, já tě zdravím, čau. Pěkně blokovaná střela, a pojď dopředu. Hezky, hezky, a mazej, mazej. Mazej. Maso pusté. A pěkné zakončení, Souček. Podívejte, jakou šlahu tomu dal. Pěkná, pěkná střela. Skotský golman v pohodě zachytil. Oh shit, tyjo, Darida, teď málem hlavičkou. Tak to bylo těsný. To chybělo tak 10 cm. Jo, Lukine, přesně tak, Češi do toho. Tak to bylo hodně těsný teďka. Byl velmi pěkný rohový kop. Hrajeme na úroveň profesionála, jo? Abyste věděli. Díky, kámo, že jsi mě nahrál, to jsi nemusel. Bořil má práci zdarma. Oj. Pěkně, pěkně vybral, výborně. Král bůže dopředu. Do prdele, ten to tam zablokoval, to je škoda. Pěkně, pěkně, pojď. Výborně, a kličko a utíkej. Jo, pojď, Jantko, pojď. Dopředu. Špatný. Špatný. To už mají pod kontrolou. Jak to jde? Celkem dobře, jsem unavený. Co ty, Lukine? Jak se daří? Pěkně, pěkně obral. A pojď, tady se naskytuje možnost pro střelu. A tuhle šikovou střelu chytá skotský golman. I čau, Jardo, já ti taky zdravím, Matika, no jo, to je bordel. Dívejte se na tu krásnou střelu. Ale tu další rohový kop. Myslím, že byl pěkně kopnutý. A gól! Je to Darida, teď se mu to podařilo, tak to je nevěřitelné. Pojďme se podívat. Ne, je to Souček, kterému se podařilo, si vyskočil tam nahoru na banner, až mu elektrika lítá do prdele. Souček to dal teď krásně. Nádherná hlavička, podívejte se.
No to je krásný, nádherně. Krásný. Krásně zamířená hlavička, přesně do brány. Tak tohle se Filipovi výborně podařilo. A Tomášovi, sorry, já neznám. Já jsem hokejista, víte, já hraju NHL furt. Ještě nejsem zvyklý na soupisku našeho nároďáku. Ale to přijde. Tady Souček otvírá stav zápasu na 0-1 pro Českou republiku. Na úroveň profesionál. No Sopust. Pospěkní, Coufalovi posílá dopředu. Coufal bude pásovat. A další šance. Gól! To je neuvěřitelné. Co teď tady právě vidíme a zažíváme? To je neuvěřitelné. Česká republika zvyšuje stav utkání 2-0. Je to Masopust, který se trefil. Ty brďo, tak to jsem nečekal. To je neuvěřitelné, podívejte se na ten krásný pas přímo před bránu a gólman pozdě zareagoval. Nádherná hlavička. Masopust. Ty jsi to tam zavěsil, kámo. Tohle bylo úžasný. Máme tu 2-0. O'Donnell. It's with McTominay. John McGinn. As you can see, the visitors don't have too much of the ball, but they won't mind. They'll win this game. And why? Pass. Because their counter-attack is absolutely fantastic. Scott McTominay. Good-looking ball. Takes some progress with the ball at his feet. He made it look simple, really. Souček může dopředu, posílá na krále. A král se nedostal. Dopředu. Ty vole, pojď. A je tu konec první části zápasu, jdeme pokračovat po přestávce. Tak. První poločas je za náma. Na střeli vede Česká republika 2-0. As anticipated, plenty of talking points so far. And now the second half is underway. Pěkně. Darida. Šik. Šik. Pěkně se snaží a je to výhoda, pískáme. He's been admonished by the referee. He's now got to walk something of a tightrope. Yeah, he knows exactly where he stands. Look at the referee, how he's told him off. No, vidíš, no yellow card, but certainly tady knows máme fotbal. Podívejte se, bude to přímý kop. Nebude, je to volný kop. Tak to dáme třeba tam. Oh! Toto lízl! No, tak to bylo zajímavé tohle. Byl to Janko. No těsně vedle a mohlo to být 3-0, to je smůla. To je smola. Jack Hendry. Pěkný centr, velmi citlivý. Christy. Velmi citlivý centr. O'Donnell. Christy. Pojď, skopni ho. And a decent delivery. Magnificent defending. Tak, teď golman musí hrát. No tak teď to byly velmi napínavé chvilky. Král. Souček. Darida. Well, moving the ball impressively here. Have they given him too much space?
Je, ten tam nabíhal, to je škoda. Pozor, bude se pískat. No tak ne. Ty vole. Darida. And it's with Tomáš Suček. Pěkný pas. And Patrick Schick now. Aj. Pojď ještě. Bojuj. And there to intervene. And Patrick Schick now. Oj. To prčí, já myslel, že to bude lepší střela. Pěkná myšlenka. Jen ta střela letěla trošku mimo. John McGinn. So 20 minutes to go. Jack Hendry. Looks promising this. Opportunity it is. And somehow neuvěřitelný zákrok. The agility, the reflex is unbelievable. Well, listen to that. Wow, tak to byla skoro vysoká noha, bych řekl. Ale golmanský perfektní zákrok. Jo. And he's fired over the corner. Relatively straightforward to mop up defensively. Christie. Clears it away. 15 minutes remaining. Did well to win the ball back. Ale on tam spadl sám, pane rozhodčí. Effective looking pass. He's showing good defensive judgment. Pojď dopředu. Hajzel jeden. Andrew Robertson. Armstrong. The attack grinds to a halt. Fauli. Fauluješ ty šašku jeden. Schick. Ty tam sám, ty jo. Running with the ball confidently. Well, no luck keeping possession. Pojď zlomu hnátu a ti nějaký vzrušení. Dobrý, neuznal to. Super, prošel nám ošklivý faul. Pojď zlomu hnátu. A tě vzrušil. O, ty vole, břevno. Skotí. O, do prdele. Tak to byl gol z ostrého úhlu. To bylo naprosto nečekané. Well, Derek, as we see it again, it's a big mistake. Podívejte se na to krásný břevno. A tam chyba v obraně. A z takového úhlu, no to si golman nepohlídal, to jsem teda překvapený. Podívejte, kde stojí golman. No, to moc nerozumím. Byl rozběhnutý, nešel zastavit. Skotové snižují na 2-1. Ale už se asi nic nestane, už je konec. Čas vypršel. Teď konec. A už to pískni. Pískni to. Konec. Česko vyhrává 2-1 nad Skotskem. Po dvou krásných hlavičkách. Tak doufáme, že to tak dopadne i v reálu. Mějte se hezky. Dejte odběr a like pro více videí, ať vám slepice snáší líp vajca. Mějte se krásně a zdraví vás Český Vidlák. Nazdar. Well, he played well, scored a goal. What a good Pojďme se podívat na góly. And a goal! 1-0 it is. They've been pushing for the opener and now they have it. Promising looking attack. Now let's see about the cross.
two-punch knockout. It should be. Great chance with that header, but he sent it wide of the post. Well, it's quite easy to head that one over the bar. Nevedla. This time he just gets his angle. And there to intervene. Well, as he hit that one, it looked as though it had a chance. Looks promising, this. Opportunity it is. Can they take advantage? Oh, the crossbar is still reverberating. And it's in! They've eaten into the...